mě zhráš, objížit je zhrána ten čas. I podle těch blesků, tam byly takový ty krásný čárový, to bylo všechno tím směrem. Je, tam byl, no. Má dobrý směr takhle. Vyjíždíme z Altminstru směrem na jich. No, tam to je, máme takový dobrý směr. Zleva. 20:55. Zkusíme se jí přiblížit. Já nejde tam, ale bys tak měla někdy vyspat, že mě taky všechno nespala. A v kolik chodí mu spát nebo? Je jedenáct. A nebo to můžeme hned podat blesku, v noci je dobrý, že prostě vidíme na blesky, že můžeme jet takhle bez. A to ještě tam to duní pěkně. A zase, hele, tady něco sílí, tady vpravo od nás sílí bouřka. Že jo? Já si to myslím, počkej, já chvilku počkám, já udělám nějakou statistiku jen tak v hlavě. Ale blízko. Slyšíš to? Jedna za druhou. No, čověče. No, tam to žmí pěkně, to je. Počkej. Bílá, 4, 7, 8, 9, 9, 4, 7, o tom pěkně duní, 8, 9, 9, 4, 7, to je kroupový jádro. Pěkně řemí. Jádro na zápas od nás, no a to blízká víc, no to jsme vysvětili, jak dunilo. Teď vyjíždíme z Neukirchenu směrem na sever. Juh, ty byl silnej, ty byl blízko. Jo, teď byl blízko. Jo, teď je silný, tady by se čeho pozorovat, tady byl nějaký výhled, aby jsme viděli na čárový blesky. Jo, tady byl silný blesk vpravo. Když to je strašná mlha, koukaj, to stoupá, ta mlha strašně rychle. To je kouř? To smrdí. Wow. Je, to byl. Jo. Sílí. Tak to je dobře. Sílí, jo. A jsou radice? Já ti dám, profesor. No, super. A je. Tady tady jdeme podle očí. No. Tady je cesta jedna dolů a v Donoj Kirchenu, hotovo. No. Dokud bude v takovéhle blízkosti, jak je lepší tady zůstat, no. Pokud se nepřesune 10 km pryč. Tady je výhled dobrý. Je, ale tady takový mrak, viděl jsi to? Neviděl. Takový černý mrak. Když se bude rozpadat, tak to bude dobrý, ale. Jo, viděl jsi ten mrak teď? Takhle to ne, to vidíme obecně. Hele. Tady totiž to strašně nasává tady. To musí být silný vzestupný prout, ale co se to tam děje? Hele, to byl hezký. A to bylo za kop. Byl čárovej? Hele, tady. Tam je ta struktura úplně jak to nasává. Vůbec nám nezdálela na jich, ta bouřka. Tady byl. Ještě zprava, hele, tady byl silný. A směrem na Bad Ischau jdeme, máme tady silnou bouřku před náma. Nevím, jak je daleko, že nemám radar, ale jsou v ní velmi častý záblesky a řekl bych, že ještě intenzivní. Máme tady dvě jádra, jedno doleva, jedno vpravo a jsou to stejně aktivní.